Ahoj, všichni vás zdravím tady ze Smrčin. Já jsem dneska plánoval jít do domečku dělat dřevo. Zima je za humny, ale když jsem ráno v 6 vstával, tak mě to tak nějak popadlo a říkal jsem si, že jsem letos byl na houbách jenom jednou jedinkrát. Tak jsem popadl košík, nůž, foťák a vyrazil jsem opravdu jenom tak nalehko, ani jsem si nebalil baťoch. No a jsem tady a uvidím, jak to teda dopadne, no, jestli jsem spíš neměl jít dělat to dřevo. Projdu to tady a snad něco najdu. Moje první dnešní houba. Hřib hnědý. Zatím jsem tady narazil na mraky babek, ale všechny jsou starý a plesnivý. Žádná mladá plodnice, takže jsem už začal mít trošku strach, jak to dneska dopadne, ale dorazil jsem na takové jedno svoje místečko a tady mě přivítal ten první hříbek. Tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. A hned vedle další dva, tady ten druhý. No, tak toho jsem teda zmrzačil hned. A tamhle vidím dalšího. A ten je docela pěkný. Aha. Tak to jsou 1, 2, 3, 4 se rostlí k sobě. Tak jsem to tady prošmejdil a pár dalších kousků ještě našel, takže domů s prázdnou nepřijedu a Romy nějaký ty houby na smaženici mít bude. No, žádný velký vítězství to teda nebylo dneska. Ale mě to nevadí, no, pár hub tam na tu smaženici pro Romy mám a mě tyhle ty moje houbařský neúspěchy vůbec netrápí. Já jsem rád, že jsem tady, jsou to krásné smrčiny a já smrky miluju. Nevím teda, jak to je, jestli to je opravdu z houba našich lesů, ale mě je to jedno, no, já mám tyhle ty smrkový lesy prostě nejradši. Já jsem teď koukal, je to pár dní, co vydal Milan Matějka, takový to z
svoje neutěšený video z té Šumavy a to musím říct, že to byl pro mě pohled do pekla. Ta stráň nebo ten svah za tím jezerem, to byl strašně smutný pohled. Já opravdu nevím, jestli tam jako ty smrky jako nemají být, nebo jestli je to špatně, že tam byly vysazený. A je mi to opravdu úplně fuk. No, já prostě ty smrčiny rád mám, ale to, jak to tam teďko vypadá, to je strašný. No. Co s tím budou dělat, já nevím, no, kdo ví, jestli to vykácají, nebo to tam zůstane stát tak dlouho, až to popadá samo. Nejsem lesní inženýr, no. Vím jenom to, co si o tom můžu přečíst. A ty názory na to jsou různé. Každopádně ty smrčiny tady u nás jsou opravdu pěkný. Tohle to je takový hodně ještě navíc smíšený les. Je tady spousta nádherných buků, dubů, občas nějaký ten modřín, borovice prakticky žádná, ale převažuje tady ten smrk a je to tady prostě nádherný. A ten les je tady ještě, myslím, docela v hodně dobrý kondici. Takže horálka, dám si svačinu a uvidím, no, jestli ještě něco tady najdu cestou z lesa. Je tady mraky, desítky, možná stovky babek, ale všechno je to plesnivý. Našel jsem pár krásných smrkových hřibů velkých, ale značně za zenitem. No. Už opravdu nebyly v kondici, to se prostě sbírat nedalo. 2-3 muchmůrky červený jsem viděl a to je tak nějak všechno. Ale je tady krásně a jsem rád, že jsem tady. Takže mějte se hezky, možná, že ještě přidám nějaký záběr cestou z lesa, pokud na něco narazím. A užívejte si života a přírody. Ahoj. Tak ještě jeden. A ten je opravdu hezký.